Před 3 dny vyšel pilot indie animáku s názvem Ramshackle. No a jednak, protože vás rád informuju o nových nezávislých kartunech, které nejsou součástí mainstreamu, a taky protože jsem vášnivým fanouškem nejhoršího hudebního žánru na světě, folkpunku, tak si tu dnes budeme povídat o právě tomto animáku. Přeji pěkný den se Sure Studios, já jsem Aderus a Ramshackle je jedním z těch animáků, které v poslední době hledají publikum na YouTube. Ten je pro animátory vyloženě peklem, ale často nemají lepší alternativu. Pokud chcete svůj animák financovat z YouTube money, tak můžete rovnou prodat ledvinu, a radši obě, protože prachy z YouTube jsou v podstatě v pohodě pro kanály, co dokáží publikovat hodně často a hodně rychle, a to animátoři úplně nezvládají. Přesto je YouTube takové místo poslední instance. Když už nic, tak tu je aspoň hodně lidí. A fanouškovské předplatné je sice trnitá cesta, ale pořád je to cesta, na rozdíl od cesty od mýho domu na nádraží, to je tankodrom. Některým animákům se povedlo díky své online popularitě přesvědčit televize, aby je odkoupili a financovali produkci. To je ale jen velmi málo šťastných výjimek. Na Sure Studios se snažím čas od času trochu aspoň nějak pomoci těm, kteří v podstatě zadarmo tráví stovky hodin prací nad snem vlastního animovaného seriálu. Jedním z nich je právě Ramshackle. Jedná se o passion project Zee Shen, která je coby animátorka podepsána pod řadou dalších slavných webkartoonů, jako třeba Helluva Boss, Lucky Daisy nebo Pilot k Hasbinu. Na Ramshackle pracovala už hodně dlouho, ale před pár dny vyšel první velký projekt, který by nebyl jen krátkým skečem. Jde o 15-minutový pilot, ovšem otázka je, pilot k čemu? Budoucnost Ramshackle hodně závisí na fanouškovské podpoře. Více než 700 000 zhlédnutí za 3 dny je hodně solidní, ale záležet bude na tom, kolik z těchto lidí přímo projekt podpoří na Patreonu. Ramshackle vypráví příběh 3 bezdomovců, Vinny, Skipa a Stona. Vinny je hodně protektivní, taková neformální lídrině skupiny, akční, a když si postaví hlavu, tak s ní nikdo nehne. Skip je celkem její opak, je plný optimismu a chce pomáhat, kde se dá. A Stone je takový racionální hlas tria. Ano, vypovídá to o nich opravdu hodně, když je tenhle pesimistický, nihilistický alkoholik ten rozumnej z nich. Vizuálně si můžete všimnout, že hlavní barevná paleta se skládá z různých odstínů béžové, hnědé a šedé. Kdo tuhle paletu boří, jsou výstřední boháči, kteří město Ramshackle ovládají. Moc se mi líbí jak design postav, který je živý, ikonický a zábavný, tak i animace samotná. Je pěkné, jak se jim podařilo z nižšího rozpočtu a levnější animace vlastně udělat plus. Jedná se o frame by frame animaci, ale ta je dost rigidní, i když místama dokáže být pružná. Stejně tak dubbing je moc povedený, živý a emotivní. Příběh pilotu začíná tím, že Vinny, Skip a Stone najdou během přehrabování se odpadkama v popelnici Mimino. Po počátečních hádkách o tom, co s ním udělají, se nakonec rozhodnou ho využít k okrádání boháčů. Mimino, kterému dají jméno Maggot, tedy červ, během toho doslova sežere bohatou lady, takže Eat the Rich dostává nový rozměr. Maggot se tak stává plnohodnotným členem party, ale s tím přichází i zodpovědnost postarat se o dítě. Kompletně s Schwartz nenapadne protagonisty nic lepšího, než přihlásit Maggota do dětské talentové soutěže krásy, a příběh odtamtud pokračuje dále. Ramshackle hodně povedeně kombinuje realistické střípky života homeless anarchistů, kteří spoza popelnic bojují se systémem, s absurdní logikou animované komedie. V chvíli se to jeví jako relativně uvěřitelný svět, který je následně kompletně nabořen vším kompletně nemožným. Pilotu trochu ubližuje krátká stopáž, myslím, že 15 je málo, alespoň 20 by seriálu umožnilo se více rozjet a uzavřít. I tak mě ale Ramshackle oslovil a nebal bych se říct i nadchl. Jedná se o seriál, který rozhodně nebude oslovovat masy, ale své cílové skupině má hodně co nabídnout. Pro dnešek to bude všechno, já budu moc rád za like a odběr na kanál Sure Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanál, jako třeba Ondřej Novák a Olav Katten na 5. úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Aronax, Matěj Rilich, Kapsaran 42 a Jan Makovský na 4. úrovni kmerového vůdce Elzáku. Všem členům patří velký dík za to, že pomáhají udržet tenhle kanál v chodu. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku, zatím se mějte a čau.